V pondělí 26. července 2021 v atmosféře je poměrně vysoká instabilita. Hodnoty CAPE jsou přes 1000 joulů na kilogram, což znamená, že se velmi pohodlně a ochotně můžou utvářet bouřky, které se také v průběhu dnešního dne tvořily. Nebyly to ale bouřky supercelární a nevyskytovaly se také tornádové jevy, protože další parametry, které k tomu jsou potřeba, tak nebyly v atmosféře splněny. V průběhu dalších dnů se trošku pozmění cirkulace. U nás začne západní proudění, začne se k nám dostávat vlhký oceánský vzduch z Atlantiku od západu, jeho západu. Bouřky se tvořit budou to bouřky frontální nebo předfrontální, nebudou to bouřky supercelární, takže by neměly nastávat výraznější bouřkové jevy. Zřejmě nebude krupobytí nebo přívalové srážky, budou to takové ty běžné letní bouřky. Kromě toho bude velmi proměnlivá oblačnost po celý tento týden. Také teploty se budou pohybovat jenom mezi 20 a 25, výjimečně o něco více stupňů Celsia, čili ty teploty budou tak maximálně takzvané letní, nebudou tropické. Pravděpodobně do konce prázdnin už žádná vlna tropických veder nepřijde, to říkám samozřejmě s určitým otazníkem, nemůžu to říct úplně najisto, ale nevypadá to, že by zbytek léta byl tropický. Počasí na olympiádě v Tokiu není úplně ideální, střídají se tam tlakové níže s četnými bouřkami a srážkami a denní teploty dosahují 30 stupňů Celsia. Touto roční dobou bychom nejspíše očekávali četné hurikány, a to zejména v Karibiku. Žádný hurikán ale na obzoru není a sezóna se zdá být spíše chudší. Aktuálně nejvýše položená hladina nulové izotermy, tedy tam, kde teplota dosáhne 0 stupňů Celsia, je nad Indií a nad Himalajemi ve výšce 6300 metrů. Pro srovnání u nás je aktuálně ve výšce kolem 3000 metrů. V Perském zálivu jsou denní maximální teploty přes 50 stupňů Celsia a v noci na některých místech neklesnou pod 40. Na Sibiři na dálném severu na 72. rovnoběžce dosahují denní maximální teploty 32 stupňů Celsia. V Brazílii na 25. stupni jižní šířky, což je blízko obratníku Kozoroha, v noci mrzne. Zbytek českého léta už nejspíš tropický nebude. Klimatologické modely ukazují, že teplota by měla být průměrná nebo nepatrně podprůměrná.